Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Já vás srdečně zdravím, střelci. Ať chcete nebo ne, zbylo na vás poslední vajíčko, ale není náhodné, prostě to tam takhle vyzbylo. Je pro vás, tak jdeme na to. Co? Ono nemáš loutek? Nebo nechce vytýct? No to jsou věci, no tak šup. To skoro vypadá, střelci, jako kdybyste míjeli svůj střed v tom létě. Nebo jako kdyby v něm něco chybělo, něco důležitého. To je teda zajímavý, to se mi ještě nestalo nikdy. Tak to zkusíme domáčknout. No, co to je? On tam fakt asi není žádný žloutek pořádně. No to jsou věci. Tak takovýhle vejce, to jsem teda ještě... Tak to jste si teda počkali na vajíčko, to vám teda povím. Ježíši Kriste. No, ale když to takhle dopadlo pro vás, to je fakt divný vejce. Tak... Jednak výhoda tu ještě je, že až dotočím tohle video, tak pak bude jedno video, který je pro všechna znamení, který budu dělat z tohoto, co tu vlastně je, takže to bude asi pro vás ještě taky směrodatný. Nicméně pojďme se podívat na to, co se stalo. Takže zbylo na vás vajíčko s nějakým veledivným žloutkem, který tam není. Takže co z toho můžeme usuzovat? No, musím říct, že vlastně nejdřív jsem si říkal, no možná je to úplné vyprázdnění, jo? Možná je to úplně jakoby průzračný léto, vlastně se dá říct. Úplný jako prázdno a tadyhle nějaký jako
povinnosti trošku možná, no, ani se mi z toho nechce věštit, abych pravdu řekl, že to je úplně nepodstatný, jako, no tak tadyhle něco udělám a mám dovolenou, úplně lážo, plážo, úplně se cítím, že si s tím mám teď jako hrát chvíli, tak uvidíme, jo, co z toho vznikne. Plážo, plážo. Třeba se nám tady vybjeví ještě něco jako aspoň z toho pozadí. Tak co? Zaostří se trošku obraze? No. Tady máte pěkný srdíčko. No ne? Co tam vidíte ještě vy ze svého pohledu? To, co vidíte vy ze svého pohledu, já vidět nemůžu. Jo, to srdíčko tady vidím, že je docela jako signifikantní. Pak tady vidím takové dvě postavičky, které sedí naproti sobě a hrají nějaké šimšam show. Znáte to? Šimšam show. Uba la la la, uba pepepe, uba epepepe, uba cepecepecepe, uba raus, miki miki maupe. Jo, nějakou takovou hru tady hrajou. Pak tady vidím skluzavku, ze které někdo jako vyskočil. Takže vlastně je to pro vás to léto prostorem pro to hrát si, jít k vodě, nic neřešit. Takže vlastně takový nekomplikovaný měsíc. Tak, co dál? Já se trošičku vyvýším nad tu věžbu, takže proto tady tak jako vržu na tý židli hodně. Vidím tady stařeckou, takhle. Promiňte, nechci nikoho urazit. Jako starou hlavu, ve smyslu není, že to není dětská hlava, není to teenagerová hlava. Jo, je to nějaká hlava 40 až 60 letý osoby. A na hlavě má dokonce věnec z nějakých listů. Jako kdyby byl v přírodě a řekl si, tak si udělám takovou čapku z větívek nebo z trávy. Takže tady je vyloženě prostor pro takovou letní kreativitu. Vidím tady i dokonce sedlo od kola, takže i projížďky na kole tady jsou. Co ještě? Někdo tady hraje na ukulele. Je tady někdo, kdo leze z vody. Jsou tady nějaké drobné erotické radovánky, to nemusím tady doslova do písmene ukazovat, ale je to tam. Takže řekněme, jako léto, jako vyšité. Bez vnějších vlivů, nespadla tam žádná skořápka, bez nějakých větších komplikací, protože většinou ty žloutky vyjevují symbolicky něco, jo, a vy tady máte vlastně téměř nic. Takže takové, jaké si to uděláte, takové to budete mít. Doslova a do písmene. Co dál? Vidím tady osobu ležící a snící, vlasy má takhle dlouhý hozený jako přes polštář dozadu a sní dokonce o vodním lyžování. Jo? Tady vlastně vidím lyže vodní, tady na ní postavu a jak jako upaluje, ale je to sen té osoby, jako sní o tom. Takže je to i o tom všem, co vy si vysníte. Já bych tomu prostě ten čas věnoval. Snít o svém létě, o tom, co všechno v něm chci prožít. A ne, aby to bylo, že nevím, co mám dělat. Jo, že vlastně já si utvořím to léto a pak nechám i pracovat ty vyšší síly, aby mi pomohly v tom nějaký věci zrealizovat, aby mě poslali třeba někam na návštěvu a tam bylo jezero a mohl jsem si tam třeba zrovna zaležovat, protože tam má někdo člun. Že to nemusím pak všechno jako organizovat, ale když by se mě někdo zeptal, co budeš dělat, tak abych měl jako nějakou variantu. Vlastně vy tu můžete být i jako takové zrcadlo. Teď mi chodí, že vlastně toto je podobné. Já vám to ukážu v kartách. Jsou zrcadlové karty. A kde pak máme? Tady máme, vidíte. A hned to máme. Takže vlastně tu máte zrcadlo. To je vlastně to samé. Takže vy můžete být i zrcadlem pro druhé. A když si vezmeme knížku zrcadlových karet, tak co se vám tam píše u zrcadla?
Vědomosti jsou zjištěním toho, co již víme, takže vy vlastně všechno budete už vědět. Karta zrcadlo vám ukáže cestu zpět k sobě. Zde se neodráží nic než čistota vašeho vlastního vnitřního poznání. Jakákoliv snaha o pochopení mimo nás samých bude popřením tohoto poznání. Podívejte se do zrcadla. Přijměte skutečnost, že víte všechno, co potřebujete v této době vědět. Že vlastně i to, že vám tady padlo vajíčko jako bez žloutku, znamená, že vy nepotřebujete žádnou informaci. Vy všechno prostě víte. Tak co? Co už s tím, že jo? No. Ale pak mi ještě chodilo, že tím, že to je jako průzračný, se ve vás může odrážet obraz druhých lidí, kteří na vás něco můžou i vyprojektovat. A vy to budete vědět. Jo, co tím jako myslel, když to říkal, no, tak to si na ně něco tady jako přenes, něco svýho. Jo, někdo se na vás vyvsteká, někdo na vás něco hodí, ale vy víte, že vám to nepatří. Konec konců k tomhle máte potvrzení, jo, vy jste tím čistým zrcadlem, které bude odrážet druhým lidem spoustu věcí. Ale k vám také může přijít hodně lidí pro radu. A ještě mi chodí, že tím, že vy si budete dělat nějakou představu o létu, budete moct pomoct druhým ujasnit si, co oni vlastně chtějí. Takže hovořit o tom, jako nenechávat si ty věci pro sebe. Ty jo, a já bych chtěl tohle, a já bych chtěl navštívit tamhle ty zahrady, a tamhle se vykoupat v řece, a tamhle bych chtěl vyjít na tu horu a navštívit tady ten klášter. Nevím, proč ten klášter mě tady tak pořád chodí. A navštívit se... Jo, abyste byli furt plní té inspirace, která bude inspirovat druhé lidi. Takže tak, no. Tak ještě se zkusím otočit. A teď mi tam chodí písmeno B. Jakože... B? Nevím, možná potkáte nějakou Beu. Nebo je to možná výklad taky pro Beu, jak ušitý. Je to všechno, opravdu necítím, že byste měli vědět něco navíc. Tak jo, milí střelci, pro mě to bylo překvapením, obrovským překvapením, tohle jsem teda vůbec nečekal. Takže se budu těšit příště, mějte se krásně, užijte si léto podle svých představ, pa, pa, pa.